Dneska už to počasí není taková paráda jak včera, ale dělám tady projížďku do Pelhřimova, tam jsem taky ještě nebyl se podívat. Opět tam trochu nabiju. Uvidíme, no doufám, že se to nějak nezhorší, pršet by už nemělo. Je ještě trochu mokro, ale... snad to bude dobrý. Jedu vlastně tam jižně jako přes Luka a přes Cerekev a zpátky. Jedu přes Jihlavu vrchem. Ještě se musím stavit v Alza boxu, kde něco mám. Zatím je teda docela zima, jako musím říct. Krána je otevřená ráno. A dneska se tu vracet nebudu, takže... takže pivo nebude. Dneska to nevypadá, že by bylo takový teplo jak včera. Musím dávat bacha v zatáčkách, protože ty CST pláště na té vodě moc nefungujou. Jako v terénu, ty terénní pláště jsou dobrý. Jsou takový tvrdý docela a drží.
na to během dne trochu poschne, no. Jinak včera z toho Jindřichova Hradce už jsem dojel, že to na mě do kopce pípalo a baterka byla úplně vyšťavená, co se dalo čekat. Reálně se v tom Jindřichově Hradci nedobil ani na 100%, jo, měl jsem tam nějakých 80%. Cesta zpátky byla taky 80 km, jo, takže... jsem dojel tak nějak, tak. Moc nepršelo, pod stromama je sucho. Jedou na nedělní oběd nebo co? Je tady takovej provoz. To jede po krajnici se...
samozřejmě, já tu trasu si vždycky naplánuju tak nějak, abych projel co nejvíc jakoby v tom okolí. Takže do toho Pelhřimova to není 60 km, ale co já vím, nějakých 38, jo, takže kdyby člověk jel nejkratší cestou. No, možná trochu víc. Takovým asfaltu se dá i sednout. Si naplánoval nějakou odbočku a doufám, že to bude na to možná je cyklostezka, no, vypadá to tak. Tak uvidíme, no, doufám, že to nebude moc zabahněný. Možná je to i asfalt, kdyby. No. To asfalt. Tady už jsem aj jel jednou, si pamatuju tady tu kopku, ani nevím, co to je vůbec. Vodárenský objekt. A vlastně jdu teďka podobně, jak jsem jel z toho Jindřichova Hradce, akorát že naopak. Dneska bych teda snesla i dlouhý gatě, no, ale na kolenách mám chráníče, takže kolena jsou v pohodě, tak to ostatní to snad nějak vydrží. Nikdo nejede. Už je tady docela sukces. Sadit na tom.
se vůbec to sezení teprve tak nějak osvojuju. To sedání a vstávání je takový trošku rozpačitý, ale no, se to časem poddá. Tady klíčkování, ty logo. Ty madračky naházený. Tam někdo bydlí. Když to bude ale smeťák. Co by tady kdo dělal? Že pršelo víc trochu, no. Vidíme, no, snad to bude projet tady.
jinak budu muset vyzjišťovat, jak to je s tím pojištěním od 23. 12. nebo 11. teď nevím, na ty koloběžky. Takže to se asi bude vztahovat tady na ty EUCčka, no snad to někdo o tom natočí nějaký video. A to teda zrovna necítím. A takový výkladový videa. A asi by měly být stejný pravidla, no. Spíš mě tam vrtá hlavou ta identifikace, jo. Třeba v Německu je myška. Třeba v Německu je na těch koloběžkách nějaká alternativa SPZ. A jestli to tady bude taky. To nevím. Si člověk musel na EUC dát SPZ, no, tak asi by to taky šlo, jo, ale... Nebo že se to identifikovat nebude, to bude obecně pojištění na koloběžku, na které jedeš ty, nebo na EUC. To by potom nebylo rádnej rozdíl v tom pojištění odpovědnosti, jo. Akorát, že by se to týkalo škod způsobených tím elektrickým vehiklem, no. Nevím. Uvidíme. Ještě je čas. Taková zaparkovaná motorka, tyho, no. Včera potkal cyklistku, naváděl jsem ji na Uhří, no tak snad dojela, no. No nic. Jedeme tady. Já si teď dám voraz trochu. No nic, tak jedem dál. Ještě nám to spousta dneska zbývá. Ještě 46 kilometrů. Nějakých 15 teprve. To je kosa, ty vogo. Objevila slunko, aspoň trochu.
aspoň tak, jak je to na těch obrázcích na ČVMI, že by mělo být. Si zvykat na podzim, to takhle bude vypadat. Kde? Thank you.
zářavě městě. Měla být nabíječka. Se tam asi zajdu podívat, protože bych někdy potřeboval. Ono je to nějakých 20 km. Jo, tamhle už vidím. Tam, jo, Teslička, co se zrovna tam parkuje nějakej, no tady je nabíječka. Tamhle Future Ego. No tak někdy tu potřeba, tak je dobrý vědět. Se tady předjíždí i kot. Je spěchu. Že nebudou žádní cyklisti a jsou? Takže.
Češi, tak tady bych auto teda nečekal zatím za. Zákazu jezdu. Rovně. Další cyklista. Odpočívadlo, dáme odpočívadlo, ukáž, pojď. Tak máme 25, ještě 35 a jsme v Pelhřimově. No nic, tak jedem dál. Já jsem tady nenechal, tak dobrý. O, šmoděl, šmoděl. Další auto, ty logo, ještě s vlekem. Logo. Člověk ještě dával přednost vpravo v lese. Thank you.
vypadá děsivě ty jednotlivý stromy tady. Prostřed vykáceného lesa. Brzda zatáčíme, ostrá pravá.
kolem 12. blík. Zpátky už jsem si to naplánoval jenom 50 kiláků přes Jihlavu vrchem. Zdravím se v Alza Boxu a Rada Rom. Tady pracovní den. Děkuji. Stop nevidím, tady mám most akorát. Tady je stop. Tady není. Tady přehlídka rozbitých aut starých. Tamhle. Nic nejede, tak šup.
Cerekev, no vida. Už se blížíme, no blížíme. Už se neblížíme, ale budíš. Vylízá slunko, což je dobře, že mi docela kláda.
ulice je uzavřena, tak uvidíme, jak moc. A to nebude nikde čerstvý asfalt, jako. Lidi tam chodí, tak. Ještě udělat neumím teda. Thank you.
tak pozasleduje. Thank you.
jako blikla červená, jako že jedu rychle, nebo co? Jedu 30, tak mě pust jako. Terénní vložky tady. Musím nevím, jestli jsem to radši neměl vzít potom, ty vodo. Po silnici. Tak je to tady docela protkaný vrstevnicema. Ó, ty vogo, teď mě to teda vyhodilo.
hlavy. Jsem mohl klidně po té silnici, protože tam byl nulový provoz teďka. To je všední den, kam teď. To projeli tady asi. Já nevím, tady jsou schody jako. To mě nechce snášet. Obě z druhé strany, tady nebudu dělat šaška. Blatíčko. Bože. O, ty vogo, to byl velký šuter. Chceš zavadit pedálem? Drápat nahoru někam. Ta kolej je tady.
nějakou lepší cestu tady. Tak. Tady je rozcestní dokonce. Půl kilometru peleřím, no, že to teda nebude. No již, to by bylo jedno. Bude Pelhřimov. Mám nějaký 3 kiláky k nabíječce. Se ani nepodíval, kolik je v baterce. Tak do 80 musím dobít tak, abych mohl jít zpátky. No. No to nevá, to tam, zamču to tam někde, snad to nějak bude. Se tam projít po Pelhřimově a podívat se na nějaké hospody, tak si něco k jídlu. Uvidíme.
třeba bude nějaká od toho, že na to budu vidět. Pohledat tu nabíječku nějak.
tam leto je, ty logo. No nic, já to tady nabodnu, 1,3 kWh. Mám to 57 km, tak to snad dojedu. Ještě se podívám, kolik tam je v té baterce. Je to 91%. Tak to by mělo být v pohodě. Já jsem dojel z 80%, 80 km. Jsem tady nenechal, tak jedu jednosměrkou, no a tak to.
nějaký útulek nebo co.
Thank you.
Ty vole. Tadyhle. Asi. No. Vy třeba zase hmyz. Nějaký. Zaplněný, doufám, že teďka zrovna nehodím tlámu. Jaký rybník a dva dokonce. Kleš, no jo. Tady na druhé straně to taky ukazovalo rybník, ale tady je spíš tak tamhle vzadu, jo. Někdy budu muset zajít do Třeboně, ale to už je docela sakra daleko, to ještě dál, ještě Jindřichův Hradec. Si nechám až na to nový kolečko. Mě to dojede bez nabíjení, aspoň tam. Pokud člověk vyjede brzo ráno, tak se tam za ty nějaký 2-3 hodiny dokrmí. Takže se tam projde.
dneska je vlastně poslední den reálně prázdný, no, tak on je možná větší provoz kvůli tomu, že lidi se stěhují z letních sídel zpátky do města. No, to bude ono, no. Ještě já musím říct, že ten Pelhřimov byl takový docela mrtvej, jo. Proti tomu včerejšku, tomu Jindřichově Hradci, tam byla spousta lidí všude. Co? Dobrá cesta lesní, no. To nepřechválil, ale...
Jo, od prostesce tady hodí. Hoď. Nějaký modrý balónek, tyjo, za... Když se to nezhorší nějak dramaticky, tak je to dobrý. Drápeme na nějaký místní vrchol, ne? Koš? Taková věc? Ale ne, tady dolů. Tady dolů. Pozor, ježiši, bahno, ty vodro. Schod víc. Kořeny šutry. Pink, pink. Ty vodro. Budu zesedat do takového marastu. Tady zvoní ten zipl toho svetru.
se podívám z druhé strany, jestli tam ta cesta je, ale... A měl jsem je tady podle mě, no. Nevím, co jsem to se tam navedl. Zprávo by měla být ta cesta, kdyby to byla tam někde ta paní. Vypadá to tak, no. Thank you.
No, tak nevím, nebylo to tam průjezdný. Tak radši stoupnu, aby mě bylo vidět. Tam člověk sedí jak dědeček hříbeček na tom. A 8% baterka, no. Thank you.
Muchy, ty vole, do uší to leze, všude to leze. Jsou včely, takže rychle pryč.
No, mám 100 dneska, no už teďka 100,5. Teď už se vlastně jenom spustím do Jihlavy. No a pak už pojedu po cyklostezce přes Kozlov dom.
Se mnou honí ten cyklista.
tarada. Teoreticky mohli jít po silnici, ale tak když už je tady ta cyklostezka, tak si tady na to zatáčím trochu. Kousek pojedu po silnici na té křižovatce. Silnice, tam už to dál nepůjde, ne? Víš, možná jo, člověče, učke. Musíme se tam podívat, jestli to nepůjde tam. Tady jde krásně najet. To se mají po přechodu, ale nebudu je prudit přechodem.
tak se odsud rychle vyklidíme. Ještě na pivo na Luka, ale to už se teď nechce. Půl čtvrté stačilo dneska. Tady tak divočí, člověče. Tady někdo vyjel, tak to bychom neměli ještě střetnout.
Jo, je udělat most. Ten retarder, ne? A jo, tady. Je tak herbatý, že ten retarder tady ani nemusel dělat. Kozlíkový odpočinek. Tam jsem si dlouho nesedl, vždycky jsem tam jel na začátek a vracel jsem se spodem. Dneska si tam hodím odpočinek. Obsadil, tak ještě je tam další možnost a to sice tady o kus dál je jedna. Tohle to jsou díry. Přejet. To je někde tady. Tady je. Posed u kozlíka. Tak se tady posadíme. Teď už je to dom jenom nějakých 5 kilometrů, ale
Jo, tady vem čuče do toho, do zelena. Ještě chvíli do zelena, teď už spíš žlutá, jak je to posekaný. No nic, sedí se tady dobře, ale popojedem. Auto tady. Je to normální silnice. Jsem tady nezapomněl, brejle mám. Čudí suzáku, no to bude vody.
Jsme tady. Podíváme, jak je na tom baterka. 24%. Tak jo, no, 123 km. Parádní výlet. To časně nakonec je dobrý. Tak uvidím, kam pojedu příště, no.